Den, rádi bychom vás dneska pozvali na staročeskou maškaru, která se koná 11.2. v obci Žďárec u Seče a bude potom následovat maškarní bál, který bude od 20 hodin. Srdečně vás všechny zveme. Thank you.
Jdemu nahoru, teplota bude nahoru. Už jsem takový celkový opotřebený. Teplota bude dolů. Ježíši! Teče ti to, ty inženýre, zastav to. My to musíme nějak doladit teď. Oh!
Jaru, třeba, polku a vaří. Když se kozí prskaví, ne? Hele, ty už máš pole. A ta nožička je nemocná. Tadle je nemocná. Stačí jenom kousíček, jenom líznout. Já jsem to slyšel na pici. No a tak samozřejmě poplateček, to je samozřejmě. No co naděláme, no. Tady máte ještě antibiotika. Tak to dožíte ministerstvu zdravotnictví. Thank you.
tam. Já s tebou. Počkej, ale my jdem spolu. Hele, jsem kripl na hnátu, jsem po operaci. Maminka, pojď tak. Pane doktore, to se vede cinku. Skoro, že nebudeme se to... To je na to bolení krčku. V téhle zimě je to něco strašného. Ale co mě bude dole? Já mám jenom kníže. Au, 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 to bolí! Lenka, rozlíkáme nohy. Malá, ale bude to potřeba pořádně. Na tu nemáte, tak... Nemáme, nejsme pojízdné. Ježiši Maria, to já nemám! Zdraví to. Medicín půl proti zánětu, to by nebylo hezký, poprosím. Problém, tam někde teploměra, ještě změřím teplotu. Ten rumí výrazně zvedá. Výborný. S tím počítejte. Furt je pod chlad. Kamerama. Tak pomáhá, tak je to dobrý. Kráva padla na tabla. Vyši, nemůžou zihnout? Thank you.
není? Já vám rozděluji štěstí. Thank you.
Kdyby to bylo prošli, tak to nepoužíváme. To jsou nové věci o sečení. Moje pěna. Teď. Jo, je tak vypadávý. Tak vypadávý. Tak vypadávý. Vemí, vemí, vemí. Dobrý. Jako díky. Nestříte do sněhu, mám bolavý koleno. Vy mám zadarmo, nebojte. Děkuji. Thank you.
Pojďte, paní Hajkova. Mou tu vaši. Thank you.
Thank you.
Se napila střílí, víš? Ale já mám takovou lemce a můžete chodit. Nebo počkej, až začnou hrát. Thank you.
a zjistili toto provinění medvěda Brtníka a medvěda Mývala. Místo, aby škodlivou zvěř lovili a pořádek v lese udržovali, tak oni včelám med kradli a lidská obydlí vežďárci potají navštěvovali. Píše a sklepy prohledávali, hostinec si zamilovali a hazardní hry tam hráli. Spaňovi silné laně o věnečky připravovali, ctihodné zaječice a vážené zajíce často pomlouvali. Malá zaječátka svou chlupatou tváří strašili a špinavou tlapou míří Tam na to